že se tam objevují takové ty špinavé věci, nelidské věci. A nevím, no, podle toho asi. No a změnilo to i váš vztah takovýmu tomu, jak jsem tady říkal, tam pláče ta holka na Instagramu, že přijde o všechny lajky a fanoušky. Tak jak se na to tak díváte dneska? Tak jak se na to dívám? Já nevím. No já. Tak co vy s Instagramem? No já jsem nikdy nechtěla být Instagramová hvězda. Ne. Že váš rešeršista se mě právě ptal, že tam mám tolik followerů a já vlastně nevím, co mám s nima teď dělat. Hlavně potom jsem viděla i články, kde právě psali něco ve stylu nezapomněla se tím pochlubit na sociálních síti a vlastně oni všechny ty příspěvky dělala Veronika Příkazka z onlineu. Tak já bych ji možná ještě chtěla pozdravit. Jo, že vám se o to stará. Ano, ano, no. Že se mi o to stará. Hlavně ona teď odchází z té práce, takže já to budu muset zase asi převlet na někoho jiného, jo, ale no. Už jsem si představovala, jak tam v té válce tam něco na telefonu tam dávám. To je ne. No ne, tak zkuste vyzvat ty followery, že se na chvíli rozejdete a pak se zase sejdete. Jo, no. Ale ne, tak ono je to nic nestojí. Víte, co je follower? Tohle udělá. Jo. No. A on teda, když tam něco dáte, tak se mu to objeví, no, ale tak ono zase není potřeba to prožívat. Tak to ale ve vaší věkové kategorii je zvykem, že ty... Já jsem asi možná spíš v tomhle té starší generace. Jo. Ne, ale tak on pro každého to není, ono se to taky vyvíjí nějak. Já na začátku toho byl ohromným příznivcem, to já jsem vždycky. Jo. To mám i ve vztazích tohle. A pak to jde dost rapidně dolů, jako... Pak přijde to procitnutí pro lidi. Já jsem taky tak naivní na tom začátku vždycky. A dneska k těm sociálním sítím nějak pozitivní vztah nemám. A druhá věc je to, co s tím proved ten Putin, to je taky ukázka toho, jak najednou to není, že? V celém Rusku. A vy tam máte asi řadu přátel z toho období, kdy jste tam byla, ne? Jo, kde, v Rusku? Ne teďko, při těch... Z Ukrajiny. No. No máme, samozřejmě máme. Máte přehled o jejich osudech? Mám, já jim volám skoro každý den. Dáme si vždycky takový ranní briefing o tom, kde jsou. A kde jsou? Jsou tam někteří? Hlavně v Charkově jsou. V Charkově, jsou, skoro všichni jsou tam, všichni tam zůstali. Jo. Teď jsem si volala právě s Ksenii, to je správkyně hotelu, kde jsme právě bydleli v Charkově, což je podle mě obrovská hrdinka, protože... Jo, to vy jste někde vysvětlovala. Ano, protože ona přestože, co se tam děje, tak tam zůstává kvůli těm lidem, které tam má. Je to vlastně poslední hotel, který stále funguje v Charkově. A funguje jako hotel vlastně. No, už takový. Spíš takové útočiště. Já nevím, jestli jste viděl film Hotel Rwanda. Aha, možná jste slyšel. Je to možné, já si to nepamatuju. Tak něco názvy, podobného, jo. Akorát na Ukrajině. Bychom potom o nich rádi, strašně rádi natočili příběhy. A ona tam má dokonce 7letou dcerku a ta jí teď nedávno řekla, mami, já jsem takový tvůj válečný krtek, protože se furt schovává v tom krytu, že jo, a to vás prostě potom zasáhne. No to jo, ale ona, tam jste vlastně, vy měli jako útočiště, tam jste bydleli, že jo? Oni se k nám chovali jako k rodině. Oni nás de facto každý den nás vypravovali na naše bojové mise. Jo. Kdy a vás tam bylo z různých zemí víc, ne? Ne, tam ne? V tom hotelu jsme byli sami. Sami, jo? Sami, no. Ale no, vlastně sami, jako novináři sami, ale potom tam byli hosté z Německa třeba, ti zase nejdřív tak nějak se snažili odjet pryč, ale potom tam zůstali a dokonce i zařizovali nějakou humanitární pomoc přímo v Německu. Takže to jsme potom s nimi taky řešili. A vlastně z nás se stala taková velká rodina, doteď máme společný chat, posíláme si fotografie a tak. Tak jste se tam taky potkali s jinýma novinářema, ne? Jo, potkali. Potkali jsme se v Poltavě, jsme viděli Indy, jak ujíždějí na Boltu. Koho? Indické novináře, ano. Indický novinář. Ano, ano. A oni, nevím, jak takhle se dá fungovat. My jsme měli auto i tak, jako ve dvou jsme se cítili trošku omezeně, ale oni normálně prostě nasedli do Boltu a ujížděli pryč. Já jsem si říkala, jak jakoby takhle se dá pracovat, fungovat ve válce, že prostě točíte z Boltu, nebo... Jak z Boltu? No normálně nasedli do taxíku a odjeli pryč. Jo, vzali si taxíka a jeli pryč. Přesně tak. Takže... No oni asi neplánovali, že ho budou platit, asi, ne? Asi. To nevím. Oni to brali, že to je válečný stav, snad nechceš prachy, teď nám jde o to tady odjet někam. No, je to taková zvláštní situace, kovická. No ne, ale a z jiných zemí, no tak v tom období, když jste tam byli sami, to už tam nebyl nikdo, že jo? Oni tam mezi tím se asi přestěhovali ty novináři ke Kyjevu a tak, nebo do No, Kyjevu. Spousta lidí, spousta novinářů se právě rozhodlo jet do Kyjeva, což chápu, přece jenom Kyjev hlavní město, tam kdyby padl Kyjev, tak už by se o válce asi nedalo ani mluvit. Ale my jsme právě tak nějak
v tom Charkově zůstali a myslím si, že to bylo správně. Bylo. My jsme ten den, kdy začala válka, měli jet do Kramatorsku, měli jsme se podívat do zákupů na tu linii mezi separatisty a mezi Ukrajinou, zbytkem Ukrajiny. Uh-huh. Ale tam už jsme se nedostali, tak jsme zůstali v Charkově potom. No a jídlo a takové věci během dne, tak to jste nějak sehnali nebo měli něco, nebo jak se to dělá? No většinou nám vždycky potom připravili něco večer na tom hotelu. Na tom hotelu. Protože kvůli zákazu vycházení jsme se museli vždycky vrátit, že jo, tam my jsme nemohli být venku, takže většina těch vstupů do hlavních zpráv potom byla přímo z toho bunkru. Tak mi třeba doteď lidi říkají nebo vyčítají někteří hejtři, že jsme válku strávili na hotelu, což není vůbec pravda, ale tak jako... No tak ale oni ty hejtři to vždycky ohlídají všechno. To je pravda. A ze všech stran a všechny obory, že jo? To je pravda, no. No ne, a to jste dělali některé ty reportáže živě? My jsme se snažili právě jet jenom živě, aby nám nikdo nemohl říct, že děláme, že něco se stříháváme. Ale právě přesně, naše práce spočívala v tom, že my jsme dostali nějaký tip o tom, že se někde něco stalo. Přijeli jsme na místo, rovnou jsme zapli kameru, zavolali do režie, do redakce a jeli jsme. Takže já ale jo, ono to bylo i vidět, já viděl toho starého pána na kole, jak říkal, to všechno zavinil Zelenský. A já jsem to ocenil, že tam je i ten jiný názor, že to je vidět, že to je tak udělaný, co řekne, to řekne. No, jasně, no. Je to reportáž. Ale na druhou stranu, ale třeba problém na tu reportáž toho spojení, ne? Tak tam to musí trošku mít nějaký jako data, aby to bylo možné dělat tu reportáž. Tam právě to je důvod, proč my jsme potom z Charkova museli odjet, protože ty poslední dny už se prostě nedalo točit, už se nedalo dělat živě a to je to, co jsme chtěli dělat. Takže tak nějak kvůli technickým problémům jsme se rozhodli z Charkova odjet a tak. No. Ale pak jsme se snažili vrátit, ale tehdy byla informace, že jsou výsadkáři. Nakonec byli v Oděse, teda my jsme měli tu informaci zkreslenou a mylnou v tu chvíli, ale už to vlastně nešlo. No. Už to nešlo. Vždycky nevím, jak to teda dělají dneska, ale to bylo vždycky jaksi ukázka těch osobností a pozadí šlo jako doprovod, kde všude byli, co všechno absolvovali. No tak když už takovýho novináře mám, tak si ho oslavím, ne? No tak ono zase, aby mi to neuškodilo, já úplně nechci, aby právě... A proč by vám to uškodilo? No ta pozornost, aby a proč to by potom, vám to protože uškodilo? Jede v Ukrajinu, nejde o mě. To já jsem no tam jenom byla Ukrajinu, v tu pravou... No jo, dobře, no ale tak tady, když se někdo pustí televizi, jak si řekne, to je ta Daria. No. No a to neuškodí Ukrajině ani vám? Myslíte? No. To když to říkáte vy. No ne, nedělejte takový to jako český, že by vám uškodilo, kdyby jako ten váš pracovní výsledek byl oslavovaný, tak on si zaslouží jaksi tu prezentaci, kterou jste si odpracovala. Děkuji. Když tak já vám to udělám, tu znělku. Si oni nechtějí to udělat, oslavu. Tak se potom domluvíme. Co? Se potom domluvíme. Nebo oni to pak nebudou chtít tam dát, protože říkají, to je moc, to jí pokazí. Oni vám začnou říkat, že vás to pokazí, že budete pyšná, tyhle ty historky. No to myslím, že úplně nehrozí. Jsem no to jako nehrozí vůbec, stále. Ale oni to dělají proto, aby ty, co jsou vpředu, malinko přibrzdili, aby se nám nedrali dopředu. A naopak, to se musí oslavit, když už mám někoho, jako je Daria, tak Daria. Daria Stomatová, to je výborný jméno na to. Co je? Když jsem byla malá, tak to tak výborný jméno nebylo. No to jste byla malá, teď jste velká. Teď jsem velká, no, to je fakt. Ale vy pracujete jako analytik v bance, ne? A vy děláte marketing nebo co? Digitalizaci a personalizaci, rozvoj služeb vlastně. No tak to je jako, to je, bych taky mohl. To byste mohl. Personalizaci a rozvoj služeb. A vy analytik, jako analytik čeho? Analytik, řídíme úrokový riziko v bance. Řídíte úrokový riziko. Prosím vás, když řídíte úrokový riziko, co to znamená? To znamená, že se snažíme naší úrokovou pozici nastavit tak, abychom při tom, jak očekáme svou hýbat sazby, tak aby na tom ta banka měla největší úrokový výnos. Prostě posouvá buňku z Excelu A do Excelu B. A to nemůže říkat, že je v první řadě. Pardon. S vás v Excelu jsem jako doma. Ne, dobře, no tak to je vlastně na vysvětlenou, že ono to u nás ani nemá ještě ani profesionální úroveň, že jo. Vy jste poloprofesionálové vlastně díky těm úspěchům sportovním, ale jinak u nás to ještě nemá ani profesionální zázemí, ne? Ne, my jsme první poloprofesionálové. No, ale potom, co jste tady všechno odmítali, to já nevím, kdo vás bude sponzorovat. No, ale dobře, teďko, když se to zametá, těch soupeřů je kolik? Na olympiádě nás bylo 10 týmů, takže jsme měli 9 soupeřů.
Jako v té vaší kategorii těch smíšených. A takhle si tam můžete na sebe halekat, jako jste to dělali vy, to se může, jo? Jo, to je standard. My bychom standard. Se nějak neslyšeli, kdybychom nehalikali. Takže. Jo. No a teďko, když vás je 10, tak to se všechno odehraje v jednom závodě? Ne, to se postupuje do dalších kol, ne? Na olympiádě se to hrálo tak, že každý hrál s každým v základní části. Ano. A na základě výher první čtyři šli do semifinále. Mm-hmm. No a taky bychom... Počkejte, a teďko je druhá věc. Ono je tam určitý, nebo hrajou taky v ty smíšený družstva nemanželé třeba? Většinou, no. Většinou, takže vy jste spíš taková výjimka, no. My já říkám, že jsme takový fosílie, že to bývávalo, že to bylo tradiční, že na mix doubles na tu smíšené dvojice chodili hrát bratr se sestrou, manžel s manželkou, otec s dcerou. Aha. A jak se to zprofesionalizovalo, jak se to vlastně posunulo na olympijskou úroveň, tak jsme zůstali už jenom já Norové, takže takový no, tak fosilní páry. Mm-hmm. No, protože to jde stranou tyhle ty dojmy rodiny, jde o sport, že jo. No a teďko, vy to máte mezi sebou nějak rozdělený, třeba kdo teda, kromě toho, že vy jste ta vrhačka, vy zameták. Já taky vrhám, taky vrhám. Já vím, ale ne tak důležitě. No. Jako... Vy jste takový doplňkový vrhač, jako... Ale prvotří, a nosič vody, že? Ale hlavní zameták, jako. A vy vůbec, zameták. Promiňte, a vy vůbec nezametáte? Ne, já se hrozně flákám. A vůbec to, vy to vůbec neděláte? Já jsem to, Tomáš řekl, že můžu začít zametat v okamžiku, kdy budu zametat alespoň tak dobře nebo lépe než on, takže se vlastně tu pozici prostě vybojoval. Ale mohla byste, no. Kdybyste chtěla. Chtěla, jsem prostě hrozně líná, no. Ne, ale v tom družstvu je to jako jedno, kdo. Je to jedno, může jako zametat. Podle pravidel to jedno. Jo, to je jedno. Ale my jsme zkoušeli oba dva ty systémy. Mě to i vlastně víc baví, jako to zametání, jako jinak je tam zima docela normálně. Ale... to jsem poprvý teda. Nepočkejte. Já se zapamatuju. Moment, a když ten jeden zametá, co ten druhý dělá? Koriguje směr a hlídá, má zodpovědnost za to, kam ten kámen jde. To znamená, já v tenhle moment řídím a sleduju, jestli máme prostor na to, abychom objeli nějakou situaci. A jestli počkejte, máme... tomu nerozumím. Tak já zametám, jo, mám tady tohleto. Tady mi jede ta obludka a teď já to tohle. A co vy děláte? Já vám řeknu, jestli můžete nebo nemůžete zametat kvůli směru. To znamená, jestli musíte čekat, jestli třeba nenarážíte do soupeřova kamene a podobně. No, ale tak já zametám a dívám tak já se. Já vás tady vykřičím, já budu hvězdná, že jsem vykřičila Krauze. Ne, ale já taky zametám. Já zametám a dívám se, kam to jede, ne? No, jako... to nestíhá ten metař moc. Jako dobře. Kouká pod nohy, aby nespadl. Pod nohy. A vy mě řeknete doleva nebo něco? To ne. Já můžu říkat, já třeba moje oblíbené slovo je zatahuj. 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 Což znamená? Což znamená, že metu tak, aby ten kámen víc točil. To znamená... Že si prohodím stranu a metu z druhý třeba. Tak. Jo, že to oběhnu, a protože jako na to metení, co jako tam naděláte. Můžete zametat pomalu, rychle, přitlačit, ubrat. Vždycky přitlačím. No, bez tlačení by to nešlo. Ale jde o to, z jakého směru zametám, tím můžu ovlivnit tu dráhu. A tlačit se musí hodně na to? Tlačit a co největší frekvence. Bez toho byste tam nepřinesl žádnou energii a bylo by to takový šurování domácí. No dobře, ale musíte hodně tlačit a většinou rychle ještě. Hmm. Tak to je daleko horší než tenhle ten radílek, který říká zaber doleva nebo já nevím. Já si myslím, že mám nejdůležitější funkci. Čím víc křičím, tím víc zametá. Jo. Takže jako já tam namám ty hlasivky. Ale tím si to moc neulehčuješ, tu situaci. Jako. No dobře, ale tak počkejte, ale vy tak, když zametáte a teď je to prostě potřeba rychle a hodně tlačit, tak vám taky začnou docházet síly, ne? No to každopádně. Že jo? A co děláte, když vám docházejí síly? No přidám, no, protože ještě víc řve, že jo, tak jako co mám dělat. To je ale strašná představa, že si říká, už zase řve, tak... A asi tak u toho nějaký vypadám, teda ten výraz byl docela jako... A kde je ta emancipace a rovnoprávnost, že jo, v tom sportu najednou je to fuč? Právě projevuje tímhle, no. Tam je to najednou blíž. No a druhá věc je, vy to trénujete, máte to kde trénovat, no to není moc míst, nebo... Máme kde trénovat. A tam třeba ten led, to musí být led, ne? Ano, musí to být led a musí to být speciální led. My si nevystačíme s hokejákem nebo s rybníkem. Hokejáky jako prasárna pro vás, jo? Moc nám to tam neklouže, moc nám to tam nejde. Tím, že vlastně hokejisti mají, udělají důlky do toho ledu, tak nám by tam ty kameny zastavovaly. Potřebujeme mít led, který je se speciální úpravou, to znamená, jsou na něm takové jako kapičky vody, krupičky, po kterých vlastně ten kámen jde jako lépe. No a tak to je jako speciální plocha,
jenom pro ten sport. Jo. Přesně tak, musí to být úplně rovný a speciální úprava, abychom na to mohli hrát ty kameny, abychom mohli předpovídat, co to udělá, protože na hokejáku vám to prostě po nějaký rejzi co to je to slovo? No prostě, to pak prostě po nějaký díře vám to odejde pryč. No dobře, ale tak to musí být na to nějaký stroj, nebo to udělá rolba, nebo jak se to udělá? Ne, opravdu, chodí tam člověk s konvicí a opravdu jako konvílet. Ježiš, to je s tím takovýhle práce. Čili on chodí, kropí, vy pak chodíte a vytíráte. Pak to seřeže, pak to zase nakropí. Pak a jak dlouho to vydrží ten let pro to trénování? No, vydrží až jako ten celý den zápas, ale nemusí to být úplně pravidlem. Ten let se během té hry mění, takže my musíme sledovat, co to dělá. Časově 2 hoďky. 2 hoďky? Pak se to musí udělat znova. A vy, když trénujete, tak potřebujete mít 2 hodiny takovouhle plochu, jo? A tam budete trénovat třeba jenom vy dva, jo? Ne. Ta hala je vždycky připravená tak, aby tam nebyl jeden tým. Jsou tam... Curlingová hala většinou obsahuje 4 dráhy a každá ta dráze může hrát víc týmů, takže proti sobě. Takže to není tak, že bychom byli sami na ledové ploše. To bylo jediné, když jsme byli v covidu a snažili jsme se izolovat, to byla jediná výjimka. Jinak, jsme měli halu jenom pro sebe. No, jinak tam máme spoustu kamarádů. No ale tak spoustu kamarádů a vy taky můžete říct, já už to s tebou Tomáši nebudu dělat, to budu dělat teďko s někým jiným, že jo? Moc si to nemám představit. Ono to vlastně, jako je to praktičtější hrát se svým manželem. No z vaší strany určitě. No, ano, ano, ano. A teď jde o to, co to máš na to, že? Ne, já asi musím souhlasit teda výjimečně. To. Je to z pozice plánování, je to úplná pohoda, protože sedí takhle na gauči, že ho koukáte na Netflix a pojedeme za týden na turnaj. Tak jo, a vyřešeno, že jo, nemusíte jo. Prostě schánět další 3 kluky, že jo, psát si přes WhatsAppy a takové jo, vyjednávat. A já zrovna musím venčit psa, tak, takže takhle se to jako plánuje docela ideálně. Ideálně, a když jedete na nějaký závod, tak jak to je, to tam přijedete, tam je to všechno připravené, vy máte tam nachystaný i ty... Košťata si nosíme sebou, košťata a boty, to jsou naše, kameny, ty tam kameny. Na nás čekají. Kameny nenosíme, ty nevytáhneme z kabelky, každý kámen má 20 kilo. A to takže... dává jako ten pořadatel. Takže je to pořadatel. To je součástí té curlingové haly, takže se o to nemusíme starat a to majetek té haly. To je majetek té haly a jak dlouho to trvá, tak ten závod... My nikdy nejezdíme na jeden zápas, jezdíme vždycky na turnaje. Ty na turnaje odehráme třeba 8-9 zápasů během 3 dnů třeba. No, to po takovémhle vytírání 8x, hele, to by bylo vyřízené. No tak potom, jak vypadá ten náš byt, my tam jako na něj tak koukáme, tam ten bordel špína, tak kdo dneska zametá? No ne, tak to je ale i námaha, že jo? Jako když se člověk opírá do toho ledu, nebo třeba rychle, tak a k zametání bych měl vele odpor doma. No, na to máme ten robotický vysavač, to sledujeme to ten pohyb. To vypadá jako kámen, který si sám jezdí. Kámen si sám před sebou vytírá a jde, nespomaluje tolik. Nespomaluje. Sledujeme strategii, jak zahne a tak. A jo, tak. Ale jo. Ale tak já, ono na koukání, tak je to pro ty lidi, co tomu rozumí. Já jsem to viděl poprvé, tak jsem si, jak jsem vám říkal, to vytřu a pak něco začne. A když to tam furt dělali, jak jsem říkal, si něco rozbilo nebo co? A nebo že nemůžou srovnat plochu, že tam jsou právě nějaký rejhy. Než jsem pochopil, že to je nějaký koncepční sport. Ale byl jsem línej na to si zjišťovat, jaký má pravidla. Až včera večer jsem si říkal, že bych se na to podíval. A pak jsem si říkal, proč? Paulovi mě to vysvětlej, že jo? No a začal to tím vaším ne. A všechno ne. A co vás tam překvapilo? Nejtěžší pro mě byla opravdu jako ta práce s médií. Kolik pozornosti, rozhovorů jsme museli dávat nebo vydržet tu. Já jsem totiž tam jela a říkám, hlavně nesmím působit jako úplný blbec. Prostě až se mě něco budou ptát, nesmím působit jako blbec. A pak jsem odjížděla. Nezačínej tak určitě. A nezačínej tak určitě a to štěstíčko. No tak pak jsem odjížděla a říkám, ježišmarja, tak tam jsem něco plácnu, už jsem to zkazila, ten dojem, tak už je to jiné. No, tak tohle vás, to bylo nezvyk, že jo, ty média, no. Že se na člověka tak pověsí, no taky díky tomu výsledku samozřejmě, nebo díky tomu, že jste postupovali a tak dále. My jsme za to jenom rádi, samozřejmě. No, ale tak to patří k tomu sportu a kdybyste byli neúspěšní a vzadu, tak se vás zase nikdo moc nevšimne asi. No ale tak tohle vás tam vyrušilo, ještě něco vás tam překvapilo?
jako v rámci olympiády? My jsme byli asi nadšení z toho, že to, jak jsme si představili, že bude fungovat český olympijský tým, takže se to jako vyplnilo, že to byla vlastně perfektní atmosféra, byla taková rodina. My jsme navíc jako bydleli na apartmánu jako s dalším manželským párem, takže jsme tam měli fakt jako takovou dvoutýdenní dovču, jako pohodovou. Takže jako tento to fungování toho týmu bylo super, všichni se podporovali, takže to bylo dobrý. A vy jste si už něco dobnul někde? Ještě ne. Zatím to funguje. No tak nos máte trošku doprava, to víte. Tak za to může asi... A když jste přišel, jak jsem si říkal, co dělá? No já jsem si říkal, že jste si možná předtím otíral a že vám ta chrupavka se nevrací, ale... Tak doleva nebo doprava? Je to lepší? No, lepší bofous. Jo, vypadá to, že ta chrupavka se nechce vrátit. Ne, už zase to tam si. My to máme podobný teda, když na vás koupám. Já mám nos takovej, lebo. Tohle pracně rostlo několik let, ale... Ne, tak to samozřejmě dneska se na to kouká jinak taky, protože jakmile ta možnost je, tak se vás každý zeptá, proč si to nenecháš udělat, že jo, nebo tak. A jsou ty trendy prostě všechny ty nedostatky odstraňovat, no. A pak se ta přirozenost trošku jako vytrácí, no. To je jedno, tak oni lidi chtějí všichni vypadat dokonale, pak vypadají dokonale, jako podle těch kritérií, ale je to takový divný, jsou takový zombioidní, jako trošku. Ahoj, je to. A oči, řasy, prsa, zadek, důbu. A člověk si říká, dobrý, a je to jak dům hrůzy na Matějský. Ale... Na druhou stranu, proti gustu žádnej dišputát. No, ale tak vy v muzikálech jste hrál v řadě muzikálů, že? Ano, ano. A to vás baví? Baví. Tak já jsem jakoby, nebyl to cíl, bylo to tak, no, že... tak je to spojený s tou muzikou, ne? Ano, ano, ale Botox právě proto, že vlastně já už jsem těch rolí hrál docela dost a vždycky to byly jaký ty kladěsové a vždycky jsem zpíval písničky někoho jiného. A tak jsem si říkal, že by bylo fajn zase se vrátit jako do těch pubertálních let, kdy jsme chtěli dělat tu jako svoji muziku pro tato kapela. A taky být za sebe jako. Ano, ano. No, no to chápu, to je takový herecký úděl, že herec chce být za sebe a ono není kde. Než doma. Tak jsme si to museli udělat sami, no, v obejváku. A teď právě 2 roky na to byl čas, tak jsme udělali nový CDčko. No. Nový CDčko. A pak je ještě třetí kategorie, že někdy, i když ona může mít děti a vy můžete mít, tak spolu ne. Takže se to začínám trošku bát, jako upřímně. Ale jsou in vitro dneska, víte, co to je? Ne, to jsem taky ještě nestudoval. To. No to jsou, že to odevzdáte zkumavku, oni to dají partnerce a tohleto. A pak je ještě nová další dneska verze, že vám někdo úplně přinese mimino. Ale musíte si domluvit adresu a takovýhle věci na začátku. A poplatek za to těhotenství, jako ona to, ta paní všechno, jako vodnosti a ta přinese vám hotový dítě domů. Tak já to nejdřív zkusím teda tou běžnou formou a uvidíme, jak to teda dopadne. No, no někdy, nevím, uvidíte. Uvidíte, ale tak všechny ty metody už se dneska takhle běžně používají. Hlavně neříkejte, že to máme společný. Dobře. Protože mě by to jako ublížilo. A... No, takže tak, když je člověk mladý, tak je to zábavný. V komunismu to bylo jiný, protože v komunismu vám to garantovalo, že nebudete hrát komunistu. Aha. Nebudete straník, nebudete svazák, nebudete chtít budovat nic, budete emigrovat a takový. No. To jsem hrál rád, že jo. Ale dneska už... Pozor na to, abyste nehrál moc ty negativní. Vy nemáte v obličeji na negativní typ. No, jakoby teď je to, řekněme, první role. V muzikálu teda už jsem taky jednu hrál zápornou, ale to byly zase dvojčata. Tam jsem hrál jako dvojrole, kdy jeden byl kladěs a druhý byl záporný. To bylo dobrý, tam jsem si to měl na konci jako vyrovnat. No, to vám nezůstane, vy nejste typově předurčený dobře, na záporáky. Jsem rád, že mi nikdo neobjede auto 5 korunů a podobně. No, ne, to já to měl, jako, a to už je, to poznáte už jako dítě. Že se na někoho podívá, tam řekne, co na mě čumíš, jako... on má pocit, že mu pohledem dáváte nebo nějaký pohrdání, co na mě čumíš, co čumíš? A já na něj koukal obdivně klidně. A to máte v sobě schovaný, s tím se to bych vám nepřál ani, no. Ale já jsem to zažil třeba, se to pamatuju na gymnáziu, tak mě tohle furt říká matikář. Ten říká, prostě přestaň se na nějaké blbě šklebit. A já jsem si tam na něj koukal úplně normálně. No, no, tak to je ono, to byl nějaký zamindrákovaný, no. No, to já také rozkrýval, ty zamindrákovaný, ale oni mě vymetli většinou potom. No. Mě taky skoro, no. No,
A druhá věc je, to je tak silný, že se s tím nedá ani zápasit. To musíte jenom přijmout. Ale to není váš případ. A vy, kdyby to teda bylo po vašem, jako trošku, tak jakým žánru byste se tak cítil? Jako co byste si tak jako vy s chutí zahrál? No tak jako teď... No nemyslím jako akční. Já přemýšlím, no. Asi mám konkrétní titul, myslím si, že jako přijde u ty Kristovy léta, takže třeba Jesus Christ Superstar, to by se mi tak jako líbil. To by se mi jako líbil. Proč byste to chtěl hrát v Kristových letech? Jako? Tak to k tomu patří, že? Proč? Tak dobře, tak ještě jsem... Kolik je vám teďko? 32. Jo, proto to máte na příští. No, jo, právě. Přijdou Kristovy léta, kdy? No za rok. No, příští rok bych si dal Jesus, no tak, tak jsem to můžete takhle, říct. Nechtěl jsem to říkat. No, to můžete, no tak přijdou Kristova léta časem a tak. No, protože Jesus se můžete dát ve 23 a taky ve 43, když na to přijde. To je pravda. To je avantgarda naopak. A ten starý, to je ještě větší avantgarda než ten mladý. Dobře. No.